Praze probíhá šestý ročník festivalu proti totalitě Mene Tekel. Sedmidenní festival se koná k výročí neslavně proslulého komunistického převratu v únoru 1948. Název Mene Tekel pochází ze starého zákona a znamená, že skutky všech lidí budou zváženy a vyrovnány. Festival obsahuje zhruba 30 programů, umělecké projekty, besedy s bývalými politickými vězni nebo například i programy pro školní mládež. Zajímavostí výstavního projektu v Karolinu Univerzity Karlovy jsou například kopie těchto fotografií. Jejich originály byly pořízeny aparátem, který tajně vyrobili političtí vězni jen z lepenky černého papíru, brýlové čečky a rentgenového materiálu. To je unikát opravdu. A to nemá období, že se dokáže něco takového udělat ve věznici, to by nikdo nevěřil. Dalším unikátem výstavy je fragment svitku Tóry. Tóra neboli zákon je první část hebrejské Bible. Jan Janků jednoho dne našel ukrytou a zabalenou do starých hadrů, když byl vězněn na Mírově. A já říkám, podívejte se chlapci, když udáme bachařům, ti ho spálí, rozhodně ho zničí. Ale ta Tóra má svoji sílu a svoji cestu určenou. Ta cesta už je jí daná. My ji zabalíme, dáme ji na místo, tam, kde jsme ji zebrali, a ona si tu cestu nande ven sama a našla. Festival letos nepřipomíná jen praktiky komunistického režimu v zemích bývalého východního bloku, ale upozorňuje i na situaci v dnešní Číně. Jedním z hostů festivalu je paní Lu Shepching. V Číně byla komunistickým režimem vězněna a mučena, protože se odmítla vzdát praktikování duchovní disciplíny Falun Gong. China now is the place where the violation of human rights the most severe place in the world. And now there are millions of Chinese Falun Gong practitioners and their families are still under the persecution and in dangerous situations. So I think people here and in other places of the world should focus on China. Zprávy NTD, Praha.